Zdravíčko. V minulém díle jsem dělal velký výlet na sbírání tmavého dubu a stlačeného ledu. A v tomto díle přijde řada na ten tmavý dub. Zrobíme díru do stropa v nédru. Ní? Tak jo, tak jdu na déšť. Nevím, jestli je noc, nebo co to je za podivnou. A mám nůžky a potřebuju si nazbírat trávu. To souvisí taky s dírou do bedroku. Mám postel, tak. Takže nějakou travinu, 15, více trávy. Tento díl by měl být poprvé na YouTube v 60 fps, pokud všechno dopadlo dobře. Pro mě to znamená, že nemůžu natáčet standardně svoji hardwareovou grabovací kartou, ale musím softwarově pomocí OBS softwaru, který jsem si vyzkoušel, zdá se, že to funguje, ale že jo, to se uvidí až, vy už to víte, klasika. Mezitím, jinak od minula jsem akorát si rozmnožil trochu ten tmavý dub, ono to je dost pomalu, protože ono to roste, že jo, velké duby a už mám stek a něco, ono to by mohlo stačit, že a ubývá těm nůžkám, jo. Tak já myslím, že stek a půl bude OK. Tak. Rozmnožil jsem si ty duby, ono to trvá, protože ty duby jsou velké, takže posekat je zase chvilku trvá, musí se do nich sekat takové ty schody, aby člověk vylezl až nahoru a podobně. Ale mám teda teďka 17 sazenic. Potřebuju 16, protože ono se to stejně sadí po 4, takže mám vlastně na 4 stromy. Hele, tady končí poušť. Tady přesně vede hrana. Tady bude plains a tady je desert. Plains a desert. Proto mám taky půlku kopule v jednom biomu a druhou v jiném, což se projevuje tady na barvě těch, to už jsem kdysi dávno v nějakém díle říkal, na barvě těch listí. Takže pojďme do nedru zrobit díru do stropu. Kde se to tady skáče? Bloňk. Tak. A. Šup do nedru. A tady zadem, tady mám, tady byl někde přístup k, vlastně jsem se to pokoušel udělat si zkratku, fíha. Nějakému prasátkovi se tu nějak nedaří. Ale hořet by neměli, myslím, takže nevím, co řve. Ale já nic. Na mě se nedívejte, tady, aha. Možná řval, že mu zhořela slepice, co? Zhořela ti slípka, jestče. Protože já jsem tu byl i před chvílí se dívat vůbec, abych si to ujasnil dopředu trochu a jezdil tady malej prasák na slepici. Tak, takže tady byl někde portál, kterým jsem se chtěl dopravovat nahoru na tu mobtrapku moji. Abych nemusel lozit tak vysoko, ale ono to stejně, tady musím lozit vysoko k tomu portálu. Ale asi ne tak vysoko, takže to bylo jakože spočítané, že nemusím šplhat tak moc nahoru, jak bych musel, kdybych tam lezl přímo z overworldu ze země po tom vysokém sloupu nahoru k mobtrapce. Takže tady mám vlastně už z dřívějška cestu k bedroku. Ke stropu z bedroku. Zde. A je tu rozfláknutý portál. A tady to někam vede. Kam to vede? Nedělal já jsem náhodou už díru do bedroku někdy předtím. Co to tu je za cestu? Proč? Proč? Co jsi zač? No, tady se... Vypadá, že se tu něco
ale nakonec možná nic. Tak já bych to tady zkusil, když tu mám už udělanou cestu, tady vede pak zpátky. A jo, zkusíme to tady. Odkalím si strop, jak to tady vypadá. Tam to vypadá, že je asi už úplně poslední vrstva. 1, 2, 3, 4, 5. Jo, tady je asi nejtenčí bedrock vlastně. Super tenká vrstva. A já se ta pokusím prohodit perlou. První fáze toho, jak udělat díru do bedrocku, je dostat se nad něj. A to se dá perlama. Našel jsem si nejtenčí místo a dívám se úplně kolmo nahoru, jak nejvíc to jde. A teď tam začnu zběsile házet perly. Jedna z nich to pravděpodobně prorazí, ale já nestihnu rychle pustit tlačítko, takže budu házet dál, ale díky tomu, že jsem kolmo nahoru, tak ty perly letí kolmo nade mě a spadnou mi zpátky do ruky ty zbylé, které vlastně bych zbytečně vyházel. Takže jdeme rychle házet. A jsem tu. A pohnul jsem se, takže mě to asi portne ještě. A jo, dobrý. Tak, vše. Tak, jsem nad bedrockem. Místo si tu radši nějak označím, kudy jsem tu ze spoda přišel. Tak, bedrock obecně má tu vlastnost, že se na něm nemůžou spawnovat mobové. Takže tady je klid nahoře a dá se tu, není to zvlněné jak normální nether, takže se tu dá rychle cestovat na větší vzdálenosti, protože ještě krát 8 vůči overworldu. Takže fajn věc. Mám sebou i... mám sebou obsidian, ale zapomněl jsem na ten, říkal jsem si, že se ho musím vzít a nevzal křesadlo, abych se odsaď mohl případně dostat, kdyby se mi nepovedlo udělat díru zpět. Tak portály tu fungují, ale jenom jednosměrně. Portál odsud mě hodí do overworldu, ale když vlezu zpátky klidně do toho samého portálu, který vznikl v overworldu, tak už mě nehodí sem nahoru, ale někam níž. Protože když cestujete z overworldu, myslím si teda, že to tak je, že když cestuju z overworldu do netheru, tak on hledá místo pro ten portál od bedrocku níž, takže portály, které jsou nad bedrockem, vlastně nenajde. Takže vytvoří nový portál potom níž. Ale pojďme udělat díru. Mělo by stačit vzít hlínu, udělat tu prostor pro 4 saplingy, tmavého dubu. Pak vezmu kostní moučku a pohnojím to, aby vyrostl dub. Máme dub. OK. Teď se mu ukope jedna spodní vrstva. Znovu se sem fláknou 4 saplingy a znovu se pohnojí. Buď to vyroste strom, který zase bude v podstatě strom přes strom, že bude jako nahoru vypadat podobně, a nebo se ten strom jakoby vyhrne ven, že nemůže nahoru z nějakého důvodu a jakoby přeteče přes okraje. Uvidíte, že já budu stát v listí, možná když to teďka správně vyjde. Jo? Blik a jsem v listí, výborně. To jsme chtěli. Někdy ne, někdy vyroste nahoru, jak jsem říkal, normálně. No a když jsem měl štěstí, tak něco z toho dřevo tady, hele, tady je ta původní hlína, na kterou jsem to sázel. A ten strom, protože nějak je tam chyba programu a nemohl růst nahoru, řekněme, tak to vzal takhle na okolo. Budu mít štěstí, ano, tak výborně, tak mi i nějaké saplingy vypadnou z toho. Tak. A tyhle boční dřeva jsou vlastně jakési kořeny, které, když se zadaří, tak prorostou skrz bedrock dolů. Je to náhodné, musíte to zkusit případně víckrát. Chce to mít teda většinou tak na 3 pokusy mi to vyšlo. Takže 3 sady saplingů aspoň. Případně zase pokácet ten strom, nechat si napadat saplingy a znova. Takže teď se podívám, jestli... Výborně. Ano. Jo. Myslím si, že jo, myslím, že tady jsme skrz. Tady asi taky. A tady to vypadá, aha, tam je ještě jeden bedrock, ale tady už by neměl být. Mám perly, abych se dostal ven, protože blbost, pozor, skočit tam bez nějakých kostek v ruce, teda v ruce, jo, zůstanete tam a z bedrocku se nedostanete. Nevysekáte. Pardon.
Tak já to jdu kopnout. Jestli pak, jo. Takže máme díru skrz. OK. Takže máme díru nad bedrock. Pak si tam dám žebřík nebo něco takového. A to je teda nějaká ta díra. Vezmu si pomocné kostky. A teď by mohl přijít ke slovu postel a ta tráva. To je další chyba v Minecraftu, která umožňuje tu díru zvětšovat. Vystoupám si trošku nahoru a můžu takhle ven stejně, no, a ten strom můžu už vlastně zrušit a skopat a vůbec by mi to nepřekážel. Já si ho zatím jenom tak, ať prostě tu nezavazí jenom. Tam leží saplín, vzácný, no, jablíčko, děkujeme. Takže takto. Obě dvě ty chyby, i ta chyba s trávou, i ta chyba s tmavými duby, jsou opravené ve verzi 1.8.2. Ve verzi 1.8.2 už to nefunguje. Ještě v 1.8.1 ano, v 1.8.2 ne. Kdybyste někdy chtěli zjišťovat, od které verze je co opraveno, tak dobré místo je Minecrafti Wiki, pokud umíte anglicky, tak Minecrafti Wiki, a tam, když si dáte vyhledat třeba 1.8, tak vám to otevře stránku verze 1.8, o verzi 1.8, a tam je vždycky vypsáno pro každou verzi, co ta verze opravuje. Takže tam se dá najít u verze 1.8.2, že opravuje chybu s tímhletím a s tímhletím. Ale pojďme s tou postelí teda. Dám si hlínu, na hlínu položím trávu, a když teď na tu trávu položím postel, přestože by tam neměla jít, tak ona svojí hlavou je schopná, jo, zrušit obsidian, teda, jak se tomu říká, bedrock. Takže takhle se pak dá výsledná díra. Já jsem tam mohl nechat a na všechny strany to ještě udělat automaticky. Jo, takže takovýmto postupem se potom dají ty díry zvětšovat. Pokud mají správný tvar, že to vyjde správně, tak se dá ta díra zvětšit. Já si to chci dát tu díru větší, protože zatím mám díru, mám dvě, že mám na šířku dvě, já nevím, aspoň 3x3, abych to měl vlastně 9 možných průchodů, protože tady třeba povede nějaká trubka, která povede, nebo trubka povede tu nějaký, já nevím, hopry nebo něco, které povedou věci dolů, jo, a tak dále. Takže prostě předpokládá se, že tu bude víc časem nad tím bedrokem bude více různých zařízení, které mi budou farmy na kde co snad, a tím pádem k ním možná bude muset vést více různých cest, něčeho, tak prostě do zásoby si radši udělat větší džuznu. Ale to už je teďka celkem jasný, ten postup, prostě postel a tak dále. Takže to máme zatím velmi krátký díl, ale asi to nebudu už dál trápit, protože bychom museli něco krátkého ještě udělat a to už mě nenapadá, co? Mám jenom samé delší projekty teď, takže se rozloučíme po 15 minutách asi, jestli to platí to číslo, které vidím. Zároveň to bude test 60 FPS Full HD videa, jak se s tím popere můj počítač a YouTube a tak. Takže tak, mějte se.